Ahoj, já jsem Evers a chtěl bych tě přivítat u dnešního nového videa. Dneska se společně podíváme na další plugin, který by se ti mohl hodit na tvůj server. Takže se pohodlně usaď, vem si do ruky popcorn a pojďme na video. Jak jsem dneska zmínil, tak společně si ukážeme plugin, který se vám bude respektive možná hodit na váš server. Jedná se o plugin Picture Login a pojďme si ukázat, co tenhle plugin způsobí a co vám udělá. Takže pojďme dát Join Server. Tak, po přihlášení na server vám to ukáže tohleto nádherný v chatu. Jo, ukáže vám to vlastně váš obličejček a potom nějakou uvítající message, kolik hráčů je na serveru, něco novýho a tak dále a tak dále. Tohleto všechno se dá krásně a jednoduše upravit v konfigurační části, do které se za malý okamžik podíváme. Dobrá, pojďme spolu nahlídnout do konfigurační části tohohle pluginu. Není to opravdu nic složitýho a rozhodně to zvládneš taky. Takže pojďme do složky Plugins a potom do složky, která se jmenuje Picture Login. Tahle složka nám vytvoří dva soubory, nebo plugin nám vytvoří dva soubory. Jeden je config a druhý je message. A vlastně tyhle ty soubory, pokud chcete třeba otevírat, tak je dobrý pro to mít nějaký program a já používám například Notepad++. Takže pokud byste chtěli, tak si ho můžete vyhledat na Google, případně můžete používat i jiné programy. Já používám tenhle program, jelikož mi to v tom přijde krásně přehledné a mám ho rád, takže pojďme na to a dáme teda config, což je věc, která nás bude zajímat asi nejvíce. A co tady vlastně máme? Tohle je vlastně naše celé to zobrazení toho Picture Login. Ale asi nejvíc, co vás bude zajímat, bude message, což je vlastně message, kterou vám to pošle vždycky, když se připojíte na server. A potom ještě first join message. Jo? Join message, nebo tady ta klasická message, která se bude odesílat vždycky, může být úplně jiná než first join message, protože pokud se hráč připojí poprvé, tak rozhodně bude chtít trošku jiné uvítání než hráč, který se bude připojovat pravidelně. Jinak je to opravdu jednoduchý, stačí jednoduše se tady podívat, máte tady různé specifikace jako procento, pname, tak tady máte, že to napíše jakoby název toho hráče, pak tady máme online s procentama, což ukáže, kolik hráčů je online, pak tady máme procento max, což je maximum players, motd a display player name. Jo, takže určitě jsou i další placeholdery, k tomu byste ovšem potřebovali už plugin, který se jmenuje Placeholder API. Každopádně, co k tomu dodat, tady to už si můžete přepsat jak chcete, což je vlastně ta první uvítací message a ono vás to uvítá a přivítá vás to na serveru. Tady vám to potom teda ukáže, kolik hráčů je online a kolik hráčů na serveru může maximálně. Tohle to je message, kterou si můžete změnit. Tohle pokud chcete, aby vám to ukazovalo, tak si to tam nechte ty procenta. Můžete tomu vyměnit barvičky, můžete si to udělat podle svých barev, jak budete chtít. A samozřejmě tady je tohleto new. A tam si můžete přidávat různé věci, které jsou u vás na serveru nové. Což znamená, že když třeba uděláte plugin Bedwars nebo cokoliv nového na vašem serveru, tak to hráčům tímto stylem můžete dát vědět. Takže si semka napíšete třeba nové Bedwars mapy nebo třeba nový parkour a tak dále a tak dále. Jednoduše, pokud chcete další řádek, nakopírujete si tady ty šipky předtím a dáte si na konci toho řádku Enter a dáte Ctrl+V. Opatrně na to, důležitý je, abyste neumazali tady tyhle ty úvozovky, které jsou na konci a na začátku. Jo, opatrně na to, když to umažete, nebude to správně fungovat a plugin bude házet nejspíše chyby a erory. Možná se ani nenastaví tak, jak by měl. Každopádně pojďme se podívat na to další. Zatím teda, pokud se hráč připojí jako poprvé na server, tak vlastně když se připojí, tak mu to tu zprávu ukáže. Samozřejmě tuhle tu věc můžete mít i vyplou. Pokud nechcete nastavovat obojí, dáte semka false a hráč, když se připojí poprvé, tak mu to ukáže message, jako to ukáže všem ostatním. Ale záleží na vás, jak si to budete chtít nastavit. Potom tady máme leave message, neboli když hráč opustí hru, tak to taky napíše. Jako tohleto Záleží, jestli to budete chtít, můžete to nechat vypnutý, pokud byste to náhodou chtěli, tak tady místo false napíšete true a je to opravdu jednoduchý. Co dodat? Máme tady fallback, máte to tady vždycky úplně krásně popsaný, co a jak to dělá. Pokud náhodou třeba neumíte anglicky nebo máte problém s anglickým jazykem, tak není nic jednoduššího, než si otevřít Google překladač a jednoduše si zprávy nakopírovat a zjistíte hned, o co jde a co dělá. No, pojďme se teda ještě podívat do našeho druhého souboru a tím je message. Tohleto asi většina z vás využívat nebude, každopádně jsou to spíš takové adminské věci a zprávy, které vám to bude psát, když například vykonáte příkaz ve hře, tak vám to napíše tenhle ten prefix, potom když třeba napíšete reload, tak toho pluginu, tak samozřejmě to napíše jeho prefix a že se vlastně konfigurace úspěšně jakoby načetla nebo reloadnula. Jo, záleží, jestli si tohle chcete překládat, mně tohle třeba osobně přijde ztráta času, jelikož to fakt opravdu uvidí pouze administrátoři a lidi, kteří na toto mají práva. A jak říkám, pokud to chcete přeložit, je to jednoduchý, použijte Google a je to opravdu easy. No nic, ale tohle už je asi veškerá část, kterou schovává tento plugin v sobě, je to opravdu jednoduchý a tak si myslím, že už k tomu asi není úplně co dál povědět. Každopádně po tom, co si upravíte tuhletu konfigurační část nebo message, tak je důležitý si ten plugin reloadovat. Je buď dobrý dát restart svého serveru, aby se to načetlo kompletně celý, anebo případně ve hře reloadovat celý ten plugin. Mělo by to být v pohodě a plugin by se měl krásně načíst a uložit. Pokud tam budete mít nějakou chybu, tak je možné, že to hodí error. No nic, ale tohle už je ode mě dneska všechno. Já doufám, že se ti dnešní video líbilo, pokud ano, dej mi to vědět lajkem, klidně napiš i nějaký ten komentář, jsem za to hrozně rád a odpovídám úplně na jakýkoliv komentář, takže neboj se napsat, rád odpovím. A pokud nemáš, můžeš nahodit odběr, u dalších videí zase někdy příště, měj se krásně a ahoj.